bolo to také striedavé, dynamické, sem tam sucho, sem tam trošku zaprchlo, ale ja si myslím, že sme sa vyspali fajn a oddychli sme. Nejhorší noc v mým živote, vím, že sa v živote dejú samozrejme horší veci než švancarová noc, ale proste katastrofa ze všim všudy, proste furt pršelo, proste furt. Ale to už nebyl ani déšť, už si myslel, že mne Pepa polívá kýblem a ve finále, ale to zase je potřeba na tomhle kmení říct, prostě jsme se k tomu postavili čelem, začali jsme udržovat oheň, začali jsme se trošku zahřívat, nakonec tam byl i nějaký menší spánek, ale nebudu nic extra zalhávat, byla to pro nás těžká noc, protože fakt ten barák, který jsme tam postavili, to podkrovíčko, 2KKčko, nebo jak já tomu říkám, tak dostal za uši a musíme ho předělat. Máme za sebou fakt špatnou noc. Pršelo hodně, naše střecha to moc nerozdejchala. Já jsem celou noc byla u ohně, protože když prší, tak potřebujeme mít aspoň teplo. A i když jsem žádala své spolukmence, ať přikládají do ohně, tak to nikdo neudělal. Jako mám úplně mrtvý nohy. Úplně neměla jsem si nechávat ponožky, měla jsem si je sundat hned, nasákly se vodou. Já jsem to podcenila, teď jsou mrtvolný a já cítím jenom, jak jsou úplně... Takže poučení zní, prosím, přineste fakt co nejvíc z dřeva, pojďme dělat tyhle motovsky. Nic jinýho. A... No ne, já jsem chtěl týmově poděkovat, že jsi byla nejlepší hráč týhle noci. Žanetko, děkujeme. Za nic. Děkujeme. Za nic. Ráda se stalo, hlavně jak jsme šli spát, aby proč děláš tak velký oheň, jsi blázen. Jo, no. Já jsem vám chtěla udělat ještě poslední show, než úplně zmoknete.